Teď streamuju do půlnoci skoro. Jak já ho mám fightit dva tady s tím ARkem, který vole není ani full auto jako. Kafengros. Se mi přijde upgrade. Když přijde upgrade, mě to nebude vadit, že jo, protože vole aspoň z toho už budu mít ty prachy a nebude to 100 gifted vole. Ne, že jako třeba bych neměl peníze, ale že jo. Je to docela dost velký rozdíl 100 gifted a donate. Ze 100 gifty sabů mám tak 4k a kdyby místo 100 gifty to poslal v donatu, tak z toho mám 10k, takže jakoby jako piči. Aha, vás Wurzon? Mám business call. Píši ten PS bin, puším pí. Co dělá Orenzon, ty kokos? Kamo, teď jsem... Jo, aha. Ty piči. A nevyjadřuju se asi. Taky to play jsem chtěl zarobit od začátku týhle chapter. Ještě do školy, no nachodím, když mám prázdniny, no. Kam ty česty se otvíraj faglové, jak jsme. Tabu nebo něco a... Jo. Tady jsou zase brikule. Kam teď jsem řekl, že mám prázdniny. Oba píčo přijímačky. To tady tak canka mě vykradla všechen lůzko. Já nemám broku. A jsem dead. Nejsem, ještě nejsem. Ještě ne.
kámo, jdi do píče s těmahle SMGčkama. Fakt vyprcaný sezóny, vole, pro kokoty. Tak pojď. Fucking roll, pusy. Nic, jde zajebat finální výhru a jen kouknout na Bejra. Přejde to. Čau, Arte. Kam tahle troska mě právě ani jednou nehitla na zipline. Jak v hovnech musíš být. Aha, tady je zóna. Aha! Dobrý. Vážně. Brain dead Maxen, Nick sedí. Jasner, kámo, vy se ve země letí děláte prdel. Já už to tady nezvládám. Okay, zábavný gameplay, bavíte to? Střapa je blízko. Kámo, to je fakt ty pičo. Zábava jako toto. Tady máš vele svoji vlastní medicínu, ty zmrde. Bande Meissner, správně. Odhalil jsi mě. Moje utajení. Jo, hello man. Kámo, běžte už do píče, ale. Já mixal.
problém. Lepší vyhrál, bohužel.